的吧。Chceli? Dobré. Píčo. Kurva. Prdele. Co? Co, já jsem tě taky trefil, nebo jak? Jo. Kurva. Tady vole, to je... Nejhorší je, že to je nová fotorka. Co? To má najít 200 km. Ty, já tam mám ostatní, pojedem za nima, jo? Tady za rohem. Tady máme prodejný motorek, tady v Malenovicích. Co? Tady máme prodejný motorek, tady v Malenovicích. Takže jako já nevím, co se ptám. Zatáčce. Fakt? No. Spíš. Jsem hodil slamu, zatáčce. Dobré. Točí se mi to doleva, ty řidička. Co? S kým se spoukal? Jsi spotkal s tou motorkou? No, tož jsem... Ty vole, já jsem si to smích na předek. Motorkář na Martina, říkám, teď se potká naproti budovy, ty vole.